Neznáš Anťa. S láskou. Akorát, že to nepošleš Carol, ale mě. A nepošleš to dopisem, ale napíšeš mě to do YouTube komentů. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Zatracená Amélie Earhartová. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. No počkej, jako toto jsme zvládli, yeah, ale co s námi teraz bude? Teďka yeah, začneme nový yeah, život, Franku. Yeah. Hope County. Teďka začneme žít, Franku. A nebo na nás bude čekat policie, vyber se. Upřímně... To já myslel, že to druhé. Oboje je pravděpodobný. Jep. Oh for fuck's sake, vážně. Jep. Po tomto všetkom takto trápný konec. Franku, v životě to tak prostě chodí. Ježiši Kriste, viac ich tu byť nemôže. Jak vôbec vedeli, že sme sem prišli, hej? To je bullshit. Však nás celý čas sledovali na radare, alebo čo? To víš, život je občas prostě svině. Ale to je občas taky svině, koukám. Fuck me. To si robí srandu. Myslíš, že máme ještě bouchačky? Z toho to se nevystřeláme. Já neříkám, že se z toho vystřílíme. Tak jsem to nemyslel. Aj, karamba. Máme po prachoch. Go. Good job, Vincent. What? Čo to? I'm sorry, Leo. To. Franku, ty prevíte. Já jsem dobrá kurva, hej. Jak jsi mohl? Po tom všem! Já nevím, brate. Jak nevím, jsi čo mohl? To tam došlo. Nevím, co to tam došlo. Dal jsi pro mě jako vlastní bratr! Sorry! Kruci, sorry. Písek. Já jsem čekal, že chcípneš, ne, že mě zradíš. Ono to jde na stejno, protože teďka jsi pro mě mrtvej. Krucinál. It's all there. Count it. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. Knírek! A mě žijím, že jsi smál. A Mario. I'm a trustable guy. Yeah, yeah, I'm sure you are. Here you go. What do you think? To je solidní podpásovka, no. Huh. It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right, he's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! No! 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 Gary! It's
To byl ten jeho brácha. Do prdele teraz pozerám, no. Gary, stay with me. Please. I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now! Úplně čutuješ, že jsem tam neodjebal skorej, hej. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? Opravdě, ano. A já tiež, ale také. Tak je to kriminálník, že jo, tak... You got it? A ty jsi tam byl na druhé straně, Franku. You're gonna have to talk. No. He's not gonna say a word. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. Nemyslím, že by tě ale povolili postřílet tolik poldu. You're under arrest, Leo. It's over. Oh, somebody shit! Move. I'll fucking kill it! Only making it worse for yourself. Já nemůžem nic robit, takže je to na tebe. Ha, Franku. Take it easy, Leo. Ušli jsme spolu takovou cestu. Tak, a víš co, nejsem si jistý, že to přežiju, ale i tak mě mrzí, že to muselo takhle dopadnout. You're gonna pay for this. Pokud to nepřežiju, tak chci, abys věděl, že ničeho nelituju. Get in the fucking car. Go. Že jsi pořád můj bratr, Franku. Ti úplně jasno, že teda jsem ti v pohodě mohl zobrat zbraň, jak jsi nastupoval. Tak jako asi bych ti to nemohl mít za zlý, že jo? I fucking trusted you, Vincent! Leo, you need to calm down. Calm down! Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Ah, shit! Please, možná bych se mohl dívat na cestu! Just shut the fuck up! Mám taky pocit, že jsi trochu násraný. Leo, please. This is insane. Já vím, že je, Franku, já vím, že je. But you got to realize that it's over, okay? Shut up, Vincent. You have nothing to say to me. You're nothing to me. You're nothing to me. Víš, kolik jsme si to ušli pro tu svobodu? I'm really sorry for everything. Please stop the car. Sorry? You're sorry, huh? I can't believe you, you fucking rat. Malý sorry nepostačí. Take a gun, it's over. It's over. The entire police force is after you. There's no way out of this. I swear, Vincent. Možná ne, ale udělám cokoliv. Right through your forehead. Shut up. Sorry. Proto abych to aspoň zkusil. Sorry, ale já ti tu zbraně zaberem. Znamená špreda příliš vela. Trhá mi to srdce. Ty žádný nemáš, takže bez obav. A těž pravda. What the fuck? Zatracený Eminem. Já budem rychlejší. No, nemyslím si, že nám takhle nějak pomůžeš. Doufám, že umíš plavat, Vincente. Já jsem zvedal, jak to dopadne. No, jako musím říct, že... A pěkný plot twist, no. Počkej, jsem čekal, že jeden z nás umře. Hej, kam si myslíš, že jdeš bez obu? Pryč. Čo? Pryč od mýho bývalýho bratra. Kurva, ty jsi mi fakt zdrhol, hej. Já myslím, že na týhle lodi bejt nechceš. Počkat, ta ženská byla členice moje parťačka, alebo čo? No. Hej, ty máš tu nabilitu. Já myslím, že Franko, je to dopadne jakoliv, tak na týhle lodi bejt nechceš.
Myslím, že já dneska nebudu ta vítězná strana. Já po těme fakt strýlám. Kamaráde, to je jestli pro tebe to naše bratrský pouto něco znamená, tak přestanej střílet, ale chci, abys věděl, že ti nebudu mít za zlý, když mě sejmeš. Nope, sorry, jako, ale to je příliš zábavné na to, aby se myslela bratrské pouto. Já to chápu, bratře, já to chápu. Já musím změnit stranu. Fucker, na druhou stranu mi jdeš, jo? A za to zabudni. Ještě kusok. Yes! Leo! Doufám, že ho odplave a doufám, že ho budete předpokládat ten mrtvýho. Hej, já jsem myslel, že v této hře nám nedají úplně pečko, ale evidentně dávají. To je invaze, no, to je Dark Souls 3. Se mi líbí, jak máš furt to MP5 z Kolumbie, nebo z Mexika, nebo kde jsme to byli. Já jsem se zapýtal v jednom díle, jak je možné, že náš týpek jako právník vě, alebo obchodník vě, tak to do prdele dobře ovládat zbraně a bojové techniky. Tedy, když jsi obral tu zbraně. Protože to je Polda, jasný, no. No. Ještě kurva, badass Polda, jak svíňa, hej. Smrtonostná zbraň, minimálně. Prej účetní. Prej účetní, to jo. Ty možná tak akorát zúčteš můj osud. Počkej, tu mám nového parťáka, ideme po tebe teraz jako, alebo čo? To je Emily! Však to je môj nový parťák, s ktorým pôjdeme po tebe. Teraz budú tri obrazovky. Připojí sa třetí hráč. Ty vole, teraz Emily určite... Ó, ty ju dostane 100%. Ja nemyslím za ní. A zoberieš jej zbraň. Nebude hrať jeden z nás. A obidvaja máme MP5-ky. Get out of here! Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get out! Vidíš, mám dobrý srdce, Franku. Don't fucking push it! This is between me and Vincent. Now get the hell out! Oh, shit! Go! Hold na to asi muselo dojít. Oh, shit! Nechtěl jsem, aby na to došlo. Please stop this. How's it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed. Brinku, chci, abys věděl, jestli tam bude ta možnost, tak já po tobě nevystřelím. I can't fucking believe this. Klidně mě zabij, ale já to neudělám. Your sentence. My sentence. You're a dead man, you piece of shit. What about your son, Alex? Shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. You hear that, you piece of shit? You're a dead man. You piece of shit. You piece of shit! Teraz jako čo? Můžeš žádat. Vincent held, Leo's held. LOL. Ty vole, mě se tu nedá kryť, ale hej. Gotta find him. Okay. Can't let him get away. A, přes to sklo, jo, to sklo je neprestrelné, hej baby. Byl jsi jako můj bratr. Ty vole, to skoro je neprestrelné, vylez odtěl. Vylez odtěl, ty hovado. I got plenty more bullets. A že mám jít za tebou celou cestu. To si říkáš, bratr? Ty vole, ty vážně plánuješ zůstat celý čas za tým sklom? Tak si cockblocker, alebo čo? Jako to je nefér, bylo... Hej, a já se pojďem postavit za to sklo, keď ma nasereš. Aha, ale... Máš jenku. Chtěl z mě venku, tak tady mě máš. Bože, kolik toho vydržíme? Já vím, že máme neprůstřelný vesty, ale odsaď pocaď, no ne? Ty voga, to bylo docela masaker, hej? Já mám takový rozporuplný pocity. Fakt po sobě musíme střílet, no tak jinak by tato scéna nenastala, takže ano. Já mám tak rozporuplný pocity, Franku. Ježiši Kriste, to vážně oproti sebe vylezeme znova. Had enough?
Jedna, jo, jedna, kamaráde. Já, jo. Jedna, bratře. To čo bylo? Fucking do it. Right. Now. Easy. See? It's down. Push it away. Leo, don't do this. Shut up. On your knees. I said on your knees. How do you feel about this now? Yep. Nějak jinak. No, my se nevidíme, aha. Jak sakra jinak. Čo, kde si, what? Nahoře. Aha, už je vidím. Ta lera je navržená, ta bys koukal na... To je úžasný, on tě naučí koukat celou hru na obrazovku druhýho a potom to musíš použít proti němu. Proti svýmu bratrovi, Franku, to musíš použít. Já no. Že problém je, že ta celá oblast je docela metůca, takže já jsem v prdeli. Já Ježiš, myslím, že to je celá pointa. Ono je to v podstatě, kdo nájde koho, kdo prvého, že jo? Já myslím, že přesně takhle to je úmyslně navržený. Protože si máš připadat, že to není fér. Protože nic z toho není fér, Franku, nic z toho není fér! Jo. To je ono podle toho, kdo pro koho první rádě. Není fér zranit svýho bratra, Franku! Ježiši Krise, buď melodramatický zas pre Boha. By mě ale zajímalo, no, jak moc se tahle scéna potom mění. Protože očividně tam je vždycky varianta, že jo, když ty ubereš část mě, nebo já část tobě. No to hlavně v té první části je to troška švihnuté v těch krytoch. Protože kdo prostě první měří, tak ten v podstatě vyhrá, dá se povedat. Mhm. Se divím, že ještě oba nemají dost teda. No, tak já mám méně života, takže já si chcípnem, no. Leo's held Vincent held. Co z toho fakt stal Tekken normálně? Říkat teda si já mám jednu drbnuť. Yep. A no. To je to nejhorší, kdyby nikdo z nich neměl nikoho, tak je lehký vybrat, kdo umře. Jenže když každý má rodinu, každý má dítě. Tak co máš pak dělat, že jo? Hej, víš, čo těma není pekné, že jsi si to prehodil na myš a klávesnicu? To víš? Život není fér. To je jako když tě zradí vlastní parťák. Cánek. Jsem rád, že jsi zale všimnul. Ouč. No, tak další rana jsem dead, že jo? Jestli nás to nechá vůbec, podle mě tam je nějaký limit. Yep, looks like this. Oh my fucking oni god, si, that's oni si nedají pokoj. Ježiši Kriste. Bratr proti bratrovi. Ty vole, no tak to je bez šance, ty si tam rychlejší, myslím. Jo, ono to podle mě záleží na životě. Protože mě se to tapuje o mnoho horšie. To pravděpodobně záleží na životě, kolko máš.
Ty na čo čakáš, kurňa, nezdržuj. Hej, mne to tapuje samé. Ničeho nelituju, bratře. Hej, mne to tapuje samé. Ničeho nelituju. Môžem to niekam zameriť inde, please? Bylo mne potešením, Franku. Ja, ne. Tak off. Nekaž dramatický moment. Jo, ono ani čas žiadny neubieha, tam proste musíš vystreliť. Yep. Oh, for fuck's sake, this is bullshit. Bylo mne potešením, Franku, bylo mne potešením. Som myslel, že sa bude dať streliť bokom alebo niečo. Ale ono to presne navedie. Tam ani ty nemiežiš, pozrati, ty nedržíš tlačítko. Jak říkám, tohle musí skončiť smrti jednou z nich, kdy to... Skoro ako kdyby k tomu vedla celá hra. Ty si strapné. Není. Proč? Tože o tom to je, že jo? Je to tak propracovaný do té spolupráce, že nakonec tě hodí proti sobě. No tak áno, ale mal by to byť na je to, je to strašne rozné, ono to má byť rozporuplný, že jo? Neznášam, keď sa autori snažia napchať do držky niečo, takúto voľbu. Oh, no. Myslím, že takhle to je lepší, no. Ale čo je zvláštne, že na konci, jak sme stlačili to Ečko, tak ja som to tam tiež pustil, ale ono to dobehlo samé, hej. Znamená to pro mňa hodne, že si to pustil nakonec taky. Počkej, ale čo tým chcú naznačiť, že by toto bol kanón? Alebo neviem. Možno, že keď nikto netapuje, tak proste hrá ťa prinúti jedného, aby to dostal nakoniec. Divné. Ježiš, ne, prosím, nemaj ten knírek. Ale? Toto bude divné. Budeš moc rád basket s Alexem. Což upřímně jedna věc, co mě chybět nebude. V hrobě. Hej. Hi. Can I come in? Sure. Myslím, že tuší. Hi. Hey, Alex. Už jenom podle toho rozhlédnutí, no. Where's Leo? Linda, we need to talk. Oh, shoot. Alex, why don't you go out and play some ball? Už jenom když okay. Řekneš, že se musíš promluvit, tak já myslím, že to je jasný v ten moment, right no. Now, baby. We need to talk. It's about Leo. What about him? Oh, for fuck's sake. Som rád, že to nemusíme počúvať. Otázka je, tak teraz ne, nemusíš to poslouchat, musel si to prožít, tak to, já myslím, že to stačí. Teraz ma zaujíma, keď je to tu na tie checkpointy, skúsime to dať tú druhú voľbu. Aby sme mali... Takže keď sa k zbrani dostaneš ty? Oh, fuck me. A Cassie se nedalo čekat, že bude nadšená. No zajímalo, či je povedal, že je policajt. To je jedna část toho dialogu, co bych rád slyšel, no. Ale byl aktuálně, či ho zabil on. Hmm.
Oh, hell no. Aspoň nemusí hrát basket. Bože, ten knírek. Som sa zmenil totálne z Voltra Whitea na komisára Gordona Batmana. Fakt jo, ale no, fakt jo. Len ti chcem povedať, že ten súboj na konci bol totálne fair, ja nehrám multiplayerové hry. To víš? Teďka skončí Way Out a začne LA Noire. Čekal, že jí donese ten dopis. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes too. I'm sorry. I know you are. You want to come in? No. I'd love to. Skončil som na polícii, teraz budem variť kryštalický metamfetamín. To bude Way Out 2, no? Druhý bude hrát za Jesseho. Is this the end? This is the end. Překvapivě dlouhý ještě... outro teda, kam se hrabe Metal Gear Solid 4. Ne, proč musím pozrát tuto scénu? Teda si připadám jak dík. Víš co, dobře ti tak. Já vím, že jsem tě nechal, ale i tak. Jak na té fotce je jenom screenshot ze hry. Sorry ako, ale toto je horší ending, pretože moja ženská už bola rozhodnutá, že bude decko vychovať sama, že bude silná emancipovaná žena. Tvoja ťa mala docela rada do prdele. Čiže, ty vole, toto je bullshit. Líbí sa mi tvoje progresívne pohledy na vec. Ja som totálne čekal, že na konci jeden zemře, ale ne takhle. Ja som čekal, že nás sejmou, když půjdeme po Harvim. Že sa tam teď dostane jenom jeden, nebo že ten druhý nechytí letadlo. A čekal Vogo. Jsem, že to budeš ty, protože by bylo skvělý, kdyby jí Leo doručil ten dopis. To mě zaskočilo, tak, no, ale dobrý, jako dobrý, tak skvělý. Tak možno, že stále doručí ten dopis, keď to zkusíme ještě raz. Čo e? Já nenahrávám alternativní konce. Prečo? Protože to rozředí tu sérii. Tak hlavně nahrávaj, já ho chcem nahrát, pojď, okay. Jdeme si to dát. Vystrihni to. Ale co celkově říkáš na tuhle hru? Že chcem vidieť alternatívny koniec. Ne, seriózne, pro mňa. Nahrajeme alternatívny koniec, ale pro mňa. Jak pre teba? Pro mojí čas, kde tenhle let's play už bude končiť.
Nevím, o čem hovoríš. Som mimo. Ty si alternativní konec se mnou nahraj, ale já ho nebudu uploadovat. Okay. Proto chci, abys mě řekl, co si myslíš o téhle hře. Však to možná dá do tohto záznamu. Co si myslím? Jako hej, všetky aspekty mala zvládnuté poměrně dobré, co se týká toho samotného gameplayu, takže z gameplay stránky já se nemůžu na nič ťažovat. Z gameplay stránky to bylo hodně dobře spravené. Jako, nevím, osobně si myslím, že aby skutečně si tě zaujímal úplně příběh toho Lea a Vincenta, tak by to chcelo ještě minimálně dalších 6 hodin, hej. Já spíš jako... myslím, že z velké části to je problém té hry, že budeš mluvit přes sebe, budeš mluvit přes dialogy. Protože ta hra je vytvořena o tom, že většině se mezi sebou ty dva lidi baví. A že částečně jsme nedávali vždycky úplně pozor a že to taky trošku uškodilo. Počulej, ani ne, já si myslím, že ty hlavné scény, v kterých šlo o to bondování těch charakterů, tak jsme byli ticho a já jsem si jich docela všímal. Jediné, co jsme hovorili, byly také fakt docela vedlejší věci, jaké jsme se rozprávali s tými jako dvojičkami a také pičovinky, které jsou úplně, dá se povedat, zbytočné, jo. Ale nevím, myslím si, že jako aby skutečně se ten hráč zaujímal o ty dva charaktery. Jako hej, nehovorím, že jsem si ten příběh nevšímal a nehovorím, že toto na konci jako nebylo dobrý plot twist, aj ten konec jako docela tragický a všetko, ale aby ma to skutečně zasiahlo, tak by to potřebovalo ještě minimálně 6 hodin. Když, já myslím, že to je takový ten problém právě, protože kdyby to mělo dalších 6 hodin, tak třeba rozvinout ten příběh, ale na druhou stranu by tam nedokázali vměstnat dost originálního gameplay. A prečo ne, hej, ako ono, každú tú pasáž, ktorú sme hrali, tak tam, ako hrali sme ju jedenkrát, utekanie z autom, strieľanie z auta bolo jedenkrát, utekanie z motorky. Řídili sme víckrát. Jako? Řídili sme víckrát, auto, motorky. Áno, ale vždy to bolo s nejakou obmenou, hej, docela. Ale když si vezmeš, tak veľká časť tých lokací byla jenom, že si chodil po lokacích a otevíral ledničky, myl nádobí. Tak áno, ale tam sa dá vždycky stále to osviežiť. Ja si osobne myslím, že keby som dostal ďalších 6 hodín tohoto, plus tým, že tie naháňačky, fakt ten systém gameplay tých naháňaček a prestrieľok mali spravený pomerne dobre na takúto hru, ja si myslím, že by to nikomu nevadilo. Plus navyše stále by to bolo osviežené dobrým gameplayom a ako ten bonding tých charakterov tam mohol byť lepší. Ako úprimne som bol docela sklamaný, jak rýchlo sme sa dostali z toho väzenia. Ja ale zase myslím, že by to bolo nudný, kdyby byl půl hry ve väzení ve stejném prostredí. Ale já taky nevím, mě to překvapilo, ale jako nesklamalo mě to. Jako keď jsem tam viděl ty hádanky a ty věci, které jsme v tom... Povím, že ještě keby tam jsme byli hodinu a robili v podstatě další nějaké podobné pucle, tak by to bylo lepší. Ono jako já si skorej myslím, že oni to možná i chceli troška dlhšie spravit, ale zase to bylo, dá se povedat, indie projekt, že jo. Je to menší studio, no, jsou zasponzorovaný EA Originals, ale... Tak, ale no. Tým určitě dají melóny na to, aby spravili super dlouhou hru. Jako nevím, osobně si myslím, že mohlo by to být ještě trošička dlhšie, hej. A hovorím, no, jako Leo, Vincent, cool a všetko, ale chcelo by to možno trocha viac tých jejich charakterů ještě odhalit. Ale zase myslím, že ty charaktery v tom, co tam bylo, byly vybudovaný dobře, že bylo vidět, že oba mají svou osobnost. Že tak skutečně jo, ta osobnost, co byla napsaná na začátku v tom jejich rozpisu, skutečně se tak chovali. Že bylo vidět, jasné, že ale zase tam nebyly souboje toho, co chtějí, aby ty charaktery byly, no. Jako já nehovorím, že ta hra je zlá, ta hra je dobrá, len jako osobně si myslím, že také detailíky ještě by mohly být lepší, hlavně hovorím ta dložka. Ale víš, co to je to, každá hra vždycky může být nějak lepší. Já ti to povím takhle, jo. Byla to ta nejlepší hra, co jsem kdy hrál? Ne, nebyla. Ale musím říct, že to je jedna z nejzábavnějších her, co jsem kdy hrál. Už jenom kvůli tomu, jak originální je. Že takhle jsem se u hry nebavil už roky. Jako jo, hej, dá se povedať, aj keď jako u hry jsem se bavil viacej, čisto z zábavné stránky, ale tak to jsou zase úplně jiné kategorie, dá se povedať, pri kterých já se bavím třeba z viacej. Ono je to vždycky subjektivní. Byl to strašně čerstvý zážitek, ale. Záleží, že většinou, když něco hraješ, tak víš, co od toho čekat, víš, jak se to bude hrát. Když hraješ Way Out poprvé, tak je to úplně něco novýho. Protože máš co-op hry, ale ne na takovýhle úrovni, kde skutečně vidíš, co ten tvůj parťák dělá. Tak víš, vždycky, keď hráš jakože hru, kterou si já zo série předtím ještě nehrál, tak je to něco nové. No ne, vždycky, jakože vždycky máš střílečky, ale... Je vidět, že tohle z těch žánrů vybočuje trošku víc, no. Však když si vezmeš, to je závodní hra, je to adventura, je to stealth hra, je to side-scroller Tekken, je to střílečka. Že na každém rohu na tebe ta hra házala něco nového a myslím, že jako velká většina z toho fungovala, což je
poměrně pozoruhodný. Že právě ty jednotlivé aspekty gameplayu docela dobře fungovaly, takže jako tam jsem fakt spokojný, že tam nič som necítil, že by bylo fakt úplně len na oko spravené, aby to bylo v té hře, fakt se na tom snažili a vidět, že to vybalancovali. Hrál jsi někdy Splinter Cell Conviction v koupu? Já jsou koupové hry moc nehrám, jako upřímně okrem těba jsem koupové hry, dá se povedať, vůbec nehrál. Já jsem hrál Resident Evil a teraz by out. Ten konec je tam hodně podobný. Ten konec je prakticky identický. Já koop hrávám fakt len jakože taky ten koop, keď je v nějaké hře s nějakými cudzími. Možná rychle napojit a občas něco jak Monster Hunter World, ale jinak tak to jako nič. Já myslím, že to byla ale extrémně solidní hra jako. U mě 8 bylo z 10 určitě. Že jako to je něco, na co člověk dlouho nezapomene, no? Originální pěkný kousek. Navíše, jako poprvé je to kvalitná hra, navíše je to studio, které je poměrně malé a že toto zvládli v neposlednom rade těž další věc. Ta hra na těch 7 alebo 8 hodin, co to prejde, stojí 30 euro pre jedného člověka a druhý to má zadarmo, čiže se můžou jako, rozpůlit. Jeden může dát 15, druhý může dát 15. Jako takto vynikající deal za takto vynikající hru jsem neviděl za hodně dlouho. Nechat, takže rozhodně odporučám úplně každému, kdo si to vie zahrať v koope. A jako je vidět, že to studio má jako vášeň pro hry, no. Jo, rozhodně, keď toto studio, jakože uvidím nějaké oznámení ohledně další hry a že bude nějaká další hra, to je jedno z těch studií, které asi bude koupa First Day, že jo, protože vieš, že ťa pravděpodobně sklamu Brothers, teraz toto a vieš, že ta hra bude dobrá, to je rovnako jako s CD Projektom Rage. Ty, keď vydajú akúkoľvek ďalšiu hru, tak si ju hneď predobjedná, že ju ohlásia. Takže jo, určite áno, určite ma zaujali. Bolo to skvělý, no. Takže já bych ti rád poděkoval za tvý kooperační úsilí. Za to, že si mě nezabil. Jako v reále myslím. Ve videohře si mě zabil poněkud ošklivě. Ty vole. A v budoucnu budeme muset rozjet nějaký koop, no. Třeba Far Cry 5, viď? Já jsem teraz brutálně nasraný, že jsem tam normálně neporazil, ale já hovorím. Player hráč. To určitě tě tvoje match skills s CSka ma porazili. Jasný. Výmluvy. Tak jo, Franky. Tak hádám, že tady končí naše cesta. Aspoň u mě teda.